jmenuji Libor Nováček, jsem zde ředitelem střediska od dubna tohoto roku. Rád bych vám při své krátké prezentaci ukázal, co je naším posláním, co je naším cílem, a abyste byli trošku více seznámení, protože asi ne každý má dost času se zhlédnout v naší prezentaci. Povím vám něco o našem středisku. Ale to nejdůležitější je, že vám patří poděkování, že jste sem přišli zástupcům tisku, protože máme takový krásný slogan. V životu potřebujeme alespoň úspěch, proto teď potřebujeme i vaši pomoc. Děkuji, že jste přišli a děkuji za vaši pomoc. Vy si rozmyslíte, jestli bych se zeptala paní Eliášový. Je tady dneska poprvé. Jak to na vás působí? Jak se vám to líbí? No, tak jako příjemně, uvolněně, žádný stres. Mám dobrý pocit z toho. Takže hodláte nás navštívit příště? No, určitě. Máte nějaký úkol na příště? No, mám buď si rozmyslet, mám krátkou povídku, jestli ji nějak rozvedu, anebo třeba napsat nějakou jinou, nějaký jiný příběh. A vy jste sem už přišla s nějakým textem? No. Ze života jako povídku, to byla povídka. A jaká byla reakce pana Duška? Myslím, že se líbila, ale právě říkal, že je to takový spíš poznámkový, že by to chtělo trochu rozvést, no, jako udělat z toho další tu povídku. Ještě se zeptám pana Jeníčka. Pane Jeníčku, jak vy to máte se psaním od té doby, co chodíte do kurzu? No tak já jsem se hodně jsem se naučil. To jako první věc je problém, že se umí vyvolit ty nemoci zase. Takže to, co člověk už vyčítal, byl připravený na to, že by mohl se dále rozvíjet, tak se zase to zarazilo a vrací se to zase ze začátku. Jináč to asi nejde. To je úděl už člověka. u nás funguje tak, že prostě lidi tady můžou psát, povídat si o psaní, vymýšlet nový příběhy, přinášet je, zbavit se ostychu, že před druhým se vlastně otevřu taky svým způsobem tím, že něco napíšu a dám to v plén, a čekám, co ty ostatní tomu jako řeknou. No a jinak tady máme mezi sebou mnoho talentovaných, že jo. Některý prostě jako pan Jeníček už nosí zase teďko asi po třetí, ale když donese dobrý věc. No to je asi tak ode mě jako všechno, no. Já si nedělám žádný ambice, ale mě strašně překvapilo, to já jsem ani netušil, že paní kolegyně pak najednou říkala, že byli někde na nějaký soutěži a dostali 2 první ceny, což mě hrozně překvapilo. No ale je vidět, že prostě teda něco to těm lidem snad jako přinese. A mě to teda přináší určitě, protože já se vždycky na to jako těším. Já už ještě jednou dobrý den. Já bych na začátek řekl, že jsem sám arteterapií, tím procesem, jakoby léčebný také prošel, jako ty aktivní účastník. Dělal jsem ho vlastně půl roku a proto vím, co dneska, když si to trochu zpátky, tak vím, co to dokáže s člověkem udělat jako vlastně krásně kurzu. A samotná ta arteterapie v prostředním překladu vlastně znamená léčba umění. Kdy vlastně skrz výtvarný materiál, který si vyberete, vlastně poznáváte za prvé sami sebe a potom i ty ostatní, kteří kolem vás existují, kteří tam pracují s vámi. A zároveň, když dokončíte nějakou takovou práci, tak je taky nesmírně důležité, aby se o těch věcech mluvilo.
aby se tam rozjela taková komunikace, která je přátelská, je klidná, je samozřejmě velice důvěrná, protože každá ta informace, která tam padne, tak musí zůstat v rámci. A takže se tam rozvíjí zaprvé představivost samozřejmě, kterou musíte mít, abyste mohli v tomto oboru dělat. Nicméně základním faktem je, že ta arteterapie nevyžaduje, abyste uměli kreslit. Vůbec ne. Tak záleží hlavně na tom, na vašem vnímání toho, co vy nakreslíte. Jestli o tom dokážete mluvit a jestli o tom se můžete podělit i s těmi ostatními. Existuje samozřejmě skupinová arteterapie, individuální. Pracoval jsem už takhle s oběma skupinami. Každá vyžaduje trošku jiný přístup samozřejmě. Nicméně je pravda, že ti klienti, které jsem měl teď možnost vlastně minulý týden, ve čtvrtek v této místnosti učit a poznávat se a postupně mezi nimi budovat jakousi sladěnost a důvěrnost, včetně slyšíme osoby, tak najednou jsem viděl, jak oni opravdu jsou do toho zaujatí, že opravdu chtějí ukázat, co umí, že mají co říci, i když jsou tam samozřejmě někdy zábrany, určitý ostych, že z minulosti řekněme, můžu tam být samozřejmě takové lidi, tak potom ve finále, když jsme tady ty věci rozložili a mluvili jsme o nich, tak vlastně téměř všichni se k tomu dokázali nějakým způsobem vyjádřit. A slušelo to úplně volně, nic se nepřestíralo. A já jsem se viděl neuvěřitelné někdy zajímavé věci, které i mě osobně překvapily a i mě něco vlastně přinesly. Takže já se jakoby, s tou skupinou také sleduji a také se učím. Takže je to takový jakoby, reciproční proces. A to nám dává takovou celkovou fotku na nějakou takovou jasnost alebo světlost. To se moc? Takhle. No, to je zase tak. Tak já bych se chtěla zeptat, v čem je podle tebe to kouzlo fotokroužku? Proč ty lidi na fotokroužek chodí? Když z vnějšího pohledu se může zdát, že děláte pořád to samé. Tak samozřejmě nie je to klasický fotokrúžok, kde väčšina ľudí chodí na fotokrúžok za tým, aby sa naučila nejak ovládať foťák, zdolať nejaké technické potiaže alebo rôzne, jak som povedal, technickejšieho rázu otázky. A náš fotokrúžok je skôr orientovaný ako voľnočasová aktivita, teda my sa nepozeráme, že kto na akej úrovni je ako fotograf. Nám ide o to, aby tie fotky boli nejak pravdivé a aby mali nejakú výpovednú hodnotu toho autora. Takže my skôr pracujeme ako takým nejakým denníkovým spôsobom, teda tí klienti vytvárajú fotografie, ktoré nejak mapujú ich život, ich záujmy alebo proste nejaké tie postrehy. A vlastne takto si to na každej hodine na začiatku premietneme tie fotografie. Každý povie svoj komentár k tomu, keď sa niekomu páčia tie fotografie ako vizuálne alebo esteticky, tak tiež sa pozastavíme nad tým. Niekedy tie fotografie ešte dodatočne upravujeme vo Photoshope alebo v inom prípadnom programe. No a zkrátka je to o nejakej takej výmene nejakých spomienok. Takže chápu to dobře, takže ty necháváš ve fotokroužku sami klienty určovat, co se jim líbí a posloucháš proč? Tak určite je to asi taká jediná cesta, ako s nimi nejak pracovať, lebo niektorí sú fyzicky obmedzení, takže nemôžu určitý typ fotografie robiť alebo pracovať určitým typom fotoaparátu. Niektorí klienti síce fotia aj na mobilný telefón, ale tie fotografie majú o to zaujímavejší význam, pretože vlastne okrem toho, že na tých fotografiách vidíme nejaký obsah, tak aj tá formálna stránka vlastne dáva niečo tušiť o tom autorovi. Napríklad naposledy, myslím, že od Ladi Holuba sme mali zaujímavé fotografie, kde fotil mobilom a skoro na každej fotke mal prst a cez tú škáru bolo vidieť nejaký obraz. Bolo to zaujímavé práve, bolo to také ladivé. Všimla jsem si taky, že na fotokroužku se hodně zapojují asistenti klientů.
Vidíš to spíš jako přínos, nebo je to už její element? Ja to nevnímam nejak negatívne. Určite je to prínos, lebo tým, že je to integračný krúžok, tak sú tam vítaní ľudia akýkoľvek. Máme tam trebárs Janu, ktorá je sama o sebe špecifický človek, ktorá zase je taký dynamický prvok celého toho krúžku. Potom tam máme kluka, ktorý je po autovej nehode, čiže nemá detskú mozgovú obrnu. Ten má tiež zaujímavý takýto pohľad na veci, ale každý vlastne tým svojím nejakým osudom alebo aj tú svojou osobnosťou prináša niečo do toho krúžku a tým vlastne obohacuje tých ostatných členov alebo návštěvníků. Poslední otázka. Vím, že jsi profesionální fotograf, fotografii se živíš. Řekni mi, proč sem chodíš? Dává ti to něco, nebo tě to prostě baví? Předpokládám, že kvůli penězům to není. No to ne, ale zase nechcem, aby to nejak vyznelo nejak sebecky alebo z jakých vlastných dôvodov, ale určite mi to dáva taký iný pohľad na svet. Predtým som si neuvedomoval niektoré veci, že neviem, keď sme šli po sídlisku a boli tam rozbité sklo, tak som nevedel, že to až taký môže byť problém pre niekoho iného. A vlastne uvedomujem si niekedy, že také tie maličkosti sú fakt veľmi hodnotné. Tak asi toto je taký prínos pre mňa. Ja ďakujem. Já mám se ještě kousek posunout, já jsem byl v kuse pod tím nástrem. Tak, no. Já mám tady každý nožky. Tak, nechte se tam takový, jsem to úplně volný. Nedře to pod těma kolenama. Jsem to tady začal být nepříjemný pohled, protože to nezačnete hlas. Já tam takhle zůstanu pořád takový lehký tlak do toho ramene bude a tam čekáme spolu, až se nám trošku to rameno předvídá dolů nalevo. Vidíme. Super. Krásně se. Tak. Trošku se posuneme dozadu, takže mě zůstanete ještě volně. Trošku vlastně ještě porovnat. A nechám, že to, co budeme dělat. Ponechám tady. Ono si někde pojďte oči. Zkuste si opřít od nás, nebo kousek aspoň. Dobře, taky necháme takový. Krásný, taková zkací. Prýma. Tak, to nechám ještě jednou zabrat. Tady takhle dolů, teď si to udržte. Výborně. A přidáme pánek, jo? Zase jako výborný. Jako byste chtěl zůstat na boku, jak vás nemohla z toho boku dostat. Skvělý. Aha. A pojďte. Romane, dobrý. Jaký význam má fyzioterapie pro lidi s dětskou mozkovou obrnou? Tak hlavním smyslem fyzioterapie je dosažení maximálně možné funkční samostatnosti a nezávislosti klienta. Měli bychom podpořit klienta v dosažení plnohodnotného a smysluplného života, objevit jeho potenciality a rozvíjet je. Konkrétně to může být z hlediska pohybového aparátu třeba trénink jemné motoriky, uvolňování ruky pro úchop, pro manipulaci s předměty, následně potom pro jeho lepší sebeobsluhu, dále pak třeba trénování držení těla v určité poloze, aby mu se pomohlo při různých přesunech nebo při kompenzaci celkového držení těla na vozíku. Jsou nějaké specifické problémy, kterým lidé nebo pacienti s dětskou mozkovou obrnou čelí, pokud nemají pravidelnou a dlouhodobou fyzioterapii? Tak dochází k celkovému poklesu fyzické kondice. Může se objevit to, že se zmenší rozsah pohybu v kloubech, mohou se objevovat bolesti pohybového aparátu zad. Celkově i klesá možnost klienta o sebe se postarat, manipulovat s předměty a tak dále. Potom je problém, pokud se chce klient opět navrátit do léčebného procesu, abychom dosáhli opět výchozí úrovně, na jaké byl předtím, než třeba léčba byla přerušena, a to je potom časově náročné. Je to náročné z hlediska ekonomického i strany motivace klienta. Proto tedy dlouhodobou a pravidelnou péči můžeme výše zmíněným komplikacím předcházet. Můžu to dává až takové? To můžu dávat až na pohled. Úplně uvolně, poklidně, zatím
neschopné se úplně soustředovat. Jako když sedíte za volantem, no? Když se budete dívat víc do dálky, tak je to příznivě, když šlapkovat a začne reagovat zcela opačně. Jo? Takže tady tam jde o to, aby se třeba to dítě učilo adekvátně si zaměřovat. Zase ne tak, jak jste říkala, křečově, ale uvolněně, aby mu to činilo jako i potěšení třeba, než stres vlastně, ten stres. A vlastně ten děj na té obrazovce, to je jenom jako pomůcka, která vám pomůže se soustředit. Vy pokud budete přemýšlet a uvažovat úplně o něčem jiným, ale budete jaksi relaxovaně soustředěná, tak ten počítač bude vám to vyhodnocovat. A já